je tanec učiteli. Koukám, že nám ještě jdou opozdilci, takže ještě jednou počkáme si ještě malý moment. Poslední učitelé nám dochází, samozřejmě mají akademickou 15-minutovku. Mají právo si chviličku počkat, jak žádce učitelé. Už se nám to tady rovná, už se nám to tady šeluje. Hlavně potom nikam maturanti neutíkejte, protože vás bude čekat také tanec rodiči. Ale teďkom. Koukám, jestli jsme připraveni, aby to nevyhlásil jako předtím jen tak. Jsme ready. OK. Dámy a pánové, ještě jednou tanec učiteli. Dáme tam nějaký ten ploučáček, abyste si užili naplno tuto chvíli. Tohle to je vaše noc, váš maturitní ples. A já doufám, že my jim ho všichni pořádně zpříjemníme, tak jak jsme si. Dámy a pánové, maturanti a tanec rodiči. Be high, so high. No, I'm a be high.
Češi první tuto plesovou sezonu. A nyní dle mých informací bych se sem rád pozval kapely plus jednoho pana učitele, aby zahráli druhý ploužáček. Takže kapela plus pan učitel a jedna písnička, jeden ploužáček ještě předtím, než nás bude čekat volná zábava za doprovodu DJ Nikia. Potom 22 hodin 45 minut kapela Kings of the Ashes, 23.15 dražba, takže doufám, že tady budete všichni přítomní, protože tam máme dvě docela zajímavé věci. Jedna něco dobrého a druhá opravdu exkluzivní limitovaná edice, jedna z jedné. Těším se na to, 23.15 teda dražba, potom samozřejmě o půlnoci odšepování maturantů a 00.15 po půlnoční překvapení. Nyní teda ještě počkám, až se nám tady kapela shromáždí s panem učitelem a dáme si druhý ploužáček, takže pokud jste teď pozvali babičku, chlapce nebo maminku, tak právě můžete naopak vyzvat babičku nebo maminku, tatínka, dědečka, cokoliv se vám nerozumí. Samozřejmě připomínám, že ve foaja si můžete vyfotit do fototouchtu a mít tak hmotnou vzpomínku na tento krásný ples. After party od 2 hodin v Luxoru, v tombole můžete vyhrát vouchery a tak dále a tak dále. Kluci, já vás tady nechám připravovat chviličku ještě. Do toho budu mluvit, já vím, že jak jsem zmínil, dneska to není mě, ale bohužel ještě chviličku mě tady uvidíte. Každopádně, pokud jste chytili svého maturanta, běžte s ním na panáka, dejte mu pořádně rekováci, dnešní večer žije a přinejlepším, aby na to zítra nebo dneska moc úplně zapomněl a nepamatoval si vůbec nic. Tak, samozřejmě od 23 hodin, 20 minut ještě volná zábava za dobrou DJ Nika, který je tady vedle mě nastoupený. A potom do 2 hodin si tady můžeme prsat, tancovat, pak se přesouváme do Luxoru, Česká Lípa. Tak já bych rád ještě zmínil, že toto ještě není vystoupení Kings of the Ashes, ale je to kapela s panem učitelem, která vám zahraje jeden ploužáček. Kapela Kings of the Ashes, ale já střídím uskupení. Tady se maturitní třídy nám zahraje ve 22 hodin 45 minut. Vy se zatím krásně bavte a přeju příjemný poslech. No, don't let me tell you.